Hello there, tady je Slurzo Horses. Viděl jsem něco zajímavého. Dnes máme první video z VR-ka. Není to VR-ko jako takový, ale je to VR-ko v telefonu. Ale mám tady něco zajímavého. Jsem si tady stáhnul aplikaci. A napadlo mi takový zvláštní, taková challenge, co tady je. Je tady challenge, najdi, can you find button in Minecraft? Tady se mám takhle, bude spouštěč a vypnu zvuk. Zapne spouštěč a vždycky já takhle dám hide, až se to načte. Vidíte? Hi, find the green button, you have 1 minute. Level 1. Jo, tady tam je nápis buffering, to jak se to loadí ten obraz. Takže nebude to přesně minuta. To je krásný ženy, hned pír. Když jste zrovna to seklo, ten nádherný moment. Ten zelený bot. Ale ty strany to nebylo. Vidím se zase. Find green bot. Ne, neskutečně pěkný. Tamhle seš. Dobrý, tak to bychom našli. Ale podívejte se na to, to je neskutečný. Nice. Dobrý. Pošleme na další level. Má to 10 minut, tak snad to stíhneme do těch 10 minut. Já prostě už tak ukážu mi něco, když tak, kdyby se vám to líbilo, tak stačí říct tady těch challenge, can you find něco v Minecraftu, je tady spousty. Je to takový zvláštní formát, to video bude, protože jak tam budou ty dvě okra, jako pokusím se s tím něco udělat. Tak za chvilku máme minutu, tak. Jako zkusím snížit kvalitu. Nic to nedělá. Co komentáři dám tomu like. Equality. Level 2. Takže. Můžeme se koukat takhle za strany. Epicky. Tohle je ta jungle verze, takže to ještě těžší, že verzovaný tlačítko. Kaktusy, kytky. Taká hustá. Challenge akorát se strašně bude se modlat palice. A je to snad ničem nevadí. Když tak se rozvíme blbě, slyšíte, protože to VR-ko mám na nose. Takže tak si v podstatě popal dusí. Já to dám do těch 5 minut, ale kde je? Tamhle. Dobrý, tak se otočím opředu. Pojďme se na timer. Stále jsme to a zase za minutku na celou. Takže noise. Je buffering nápis. No. Tak já doufám, že aspoň tady tohle vás bude se líbit. Bude si sice strašně edit asi tady s tím videem, ale co bych pro vás neudělal, takže kdybyste si to dělali znovu, hráli, tak je to tamhle, jo, přesně vidíte, máte tam šipku. Takže, ty vole. Ok, level 3. Tak to, ty vole, tohle bude těžký. Ty krovo. To není ono. Stav střem čočky, tak. Jste možná ani slyšeli, jak jsem s ním šoupal. Jsem si pořídil trošku kvalitnější to VR-ko, ale já bych si chtěl pořídit klasický headset, jako k počítači. Něco možná budoucím, co očekávejte. Hlavně bych si chtěl pořídit teďka Xbox s časem, takže bylo něco z Xboxu. Bylo zelené tlačítko. Zelené výsosti. Přímě začíná si mi tam možná očočky. Cože? OK. Tak tady jsme failovali. A už je to těch 5 minut. Tak jo. Tak díky, že jste sledovali dnešní video.
my se uvidíme u další produkce. Nazdar. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.